Co někdo musel zavolat? Tady tento ví. Jak se cítíš dneska? Dobře. V pohodě na narozeniny, jo? Ne, pohoda. Relax. Nic. Relax. Bača relax. Say bača. Bača relax. Bača smok. Proč nekurý bačo? Ne, pozor, ne. Zase Rudka, pozor, respekt je respekt. No takže respekt je respekt. No tak, to nenuď. Zase blbost je taky blbost. Ne, nenuď. No jo. Moje Ale dcera tak- taky nekuře přede mnou. Ale tak už jí 24, ne? No, Učíš mi to? je to respekt. Je to hezký. A budeš natáčet? To nás těší, ne? Budeš natáčet? No Jo? to nenuď. Nemůžu natáčet, protože pak to bude špatně natočený. Hej, Co? modrej nahlas. Máš platit pokutu. Co? 50 liber. To říkal, kdo ne, říkám David. Dobrý, Běž tam. Běž tam. Můžu zaplatit, to je jedno. To zaplatíš stejně. Zaplatíš to. A to je teda zimná večer. Hej, co máš s hlasem? Co máš s hlasem? Ty jsi v piči. To se nemohlo. Jak jsi přišel, se nemohlo. No teď máš úplně v piči hlas. To je zpívá on? Nespívej. Málo hodin je. To je přítelkyně žena nastávající. Iba tak! A vopre! Jdi to za chlapku, co tam uchoď. Jaká je Taňa? Taňa? No víš, jak šla teda ze mnou. Ahoj Taňo. Ahoj. Ahoj. Hej, ať fotky dělají. Tak jo. Ne, aspoň něco, chlebíček nebo něco, Ale ne? tam teď vůbec nejedl nic ten kuchař. On nemůže zpívat, už má hlasivky. Já vůbec neumím zpívat. Tady zpívat, jo, Mimi? Já zpívat? Mimi! Já neumím. Merna. Všecko je okej. To byli pouliční policajti. To nebyla To bylo security. To nebyly security, ne, security. pouliční. No. Neokra máte zavřít a pokračovat dál. Okna, zavřete, zapuste se tady. Ale já chtěl máte zavřít a pokračovat dál. Já to možná. Ty dobrý ti mě. Jim zabrali ještě stol? No. A já jim to důrkám. Ale jsem brněnej. Hotovo. Ještě babička. Ani Kde máš kameru, Mišo? Tady. To není kamera, tak to je to. Kamera. To? To je jako telefon, ale i s kamerou. Chyby moje, ale mama je mama. Čau, čau. To je kamera. To nezvládne. Myslíš, jo? Pozdrava. Serus. Serus. Co to tam je? Na zdraví. Na zdraví. Na všechny. Je tam na šáda. Dobre, tak... Kámo, ale já potřebuji tiše napít, nevky popít. Tak pí. Ale co mám, půjdu jim napít? Nalej tam. Pane, ale vy jste nesklamal. Tu mě nenašvěl. To je pravda, ale... Serus Maku. Co? Běž Táňa. Řekni si stála Táňa. Čaku,